A z dalšího výkladu, milí blíženci, a spolu podíváme, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jdeme na to. Máte hodně problém mluvit o svých emocích. Co se týče vašich emocí, co se jakoby po té emocionální stránce ve vás odehrává, s tím máte problém v této komunikaci. Tam to jakoby vázne. Vy dokážete se bavit tak, jako když už musíte, když už jako už pro vás není zbytí, jo, tak už se prostě nějak jakoby prostě bavíte, jakoby, ale to, co se všechno ve vás odehrává, tak prostě jakoby prostě nechcete o tom mluvit, máte v tom. A některý z vás už to, někdo z vás má v tom jakoby až emocionální blok a jede mi to do psychosomatického onemocnění. To je informace pro jednoho z vás. To je zvláštní psychosomatická nerovnováha. No, zvláštní informace. A taky i právě jakoby i s tou sexualitou máte jakoby teďkon docela jakoby i problém, jak jste jakoby, jak se emocionálně jakoby nevyrovnaný a jakoby strašně jakoby máte pocit svázaný, tak máte svázanou jakoby i teďkon i tu sexuální stránku. A navazovat nějaký nový vztahy nebo nový známosti a vůbec celkově se s někým jakoby novým jakoby seznamovat vám dělá teďkon jakoby velký problém. Poznávat nový lidi. Vám se nechce poznávat nový lidi. Vy prostě chcete být takový nenápadní, takový šedí myšky a teď si prostě nikoho nepustit k tělu. Nikoho se nepustit prostě k tělu. I když byste si to přáli. Jedna stránka vašeho já by si to strašně jakoby přála. Noví lidi. Ale zase do toho musíte dát nějakou energii. Musíte do toho dát nějaký pocity. A to se vám jakoby zase nechce. A bez toho to zase nejde. Takže vy jste v takovém zvláštním rozporu sami se sebou. A je to právě i o tom, je to hlavně i o těch emocích, že? Protože i ta sexuální stránka prostě, že jo, je to prostě o nějakých emocích a tam, jak se právě zaseklí, tak tam si blokujete právě to není o tom, že byste jedna osoba si myslí, že je to, že je frigidní, ale ježiš. Ale není, je to kvůli tomuhle. Další osoba si myslí, že by to vyřešili prášky, no. Určitě by to bylo jenom krátkodobý řešení, ale myslím si, že to prášky taky nevyřeší. To jsou opět dneska zvláštní informace, které mi u vás tady jakoby až vyjíždějí jako. A někdo si myslí, že je tak ošklivý, že nemůže mít kvůli tomu jakoby nějaký vztah a vztah se vším všudy. Na ty emocionální, sexuální úrovni. To taky není zase úplná taková pravda.
Když budete pracovat na svých emocích a budete o svých emocích s někým třeba mluvit, třeba aspoň s jednou osobou, tak ono tohleto všechno potom jakoby přijde. Je to o tom mluvit. Nevytvářet si ty vnitřní bloky, protože pak si zase blokujete zase něco jiného. Všechno se s tím prostě jakoby souvisí, jakoby jo, a o tom to právě je. No, já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.